Ahoj všichni, vítejte zpátky u nového videa. Dneska se ponoříme do pořádně šťavnatého fotbalového dramatu. Budeme mluvit o GOATovi, o legendě samotný, o Lionelu Messimu. Ale ne tak, jak byste čekali. Budeme řadit 5 lidí, kteří by ho fakt mohli. Já vím, cože. Kdo by mohl nemít rád Messiho? Vždyť je to fotbalový bůh, kličkuje kolem obránců, jako by to byly kužely na tréninku, dává góly z nudy. Ale i bohové mají svoje hejtry. Tak se připněte, vmačkejte tlačítko, to se mi líbí, a popadněte dres Messiho nebo Ronalda, pokud si chcete zaexperimentovat. Protože tohle bude jízda. Zůstaňte s náma až do konce, ať víte, jestli jsme uhodli váš tip. Jako prvního tu máme jedinýho a nezaměnitelného Cristiana Ronalda. Jeho jméno je synonymem pro úspěch a tvrdou práci. To dá přece smysl, ne? Když se podíváte na jeho kariéru, je to jako sledovat film plný triumfů a dramatických momentů. Je to asi největší rivalita v historii fotbalu, Messi vs Ronaldo. Dva hráči, kteří definovali celou jednu éru fotbalu. Bojujou o titul nejlepšího hráče na světě už přes 10 let a ženou se navzájem k neuvěřitelným výkonům. Každý jejich zápas je jako další kapitola v nekonečném příběhu. Bavíme se tu o dvou absolutních titánech fotbalu, kteří se neustále snaží jeden druhého překonat. Jejich rivalita je palivem, které je pohání k neustálému zlepšování. Pamatujete, jak Ronaldo dal hat-trick a pak se jen tak zadíval do kamery, jako by říkal: "Jo, Messi, koukáš." To byl moment, který se zapsal do historie. Nebo jak Messi dal vítězný gól v poslední minutě proti Realu Madrid a sundal si dres, aby umlčel dav na Bernabeu. To byl okamžik, který ukázal jeho vášeň a odhodlání. Tyhle chlápci žijou ze soutěžení a víte co? To je to, co je dělá tak výjimečnými. Jejich touha po vítězství je nakažlivá. Někdy se tenhle soutěživý duch trochu vyhrotí. Viděli jsme je v napjatých momentech, kdy emoce přetékají. Řekli si někdy veřejně, že se... Ne. Ale to neznamená, že tam není respekt. Je to tichý respekt, který je vidět v jejich očích, když se setkají na hřišti. Ale vsadím se, že tam je pořádná dávka profesionální žárlivosti. Každý z nich chce být ten nejlepší a to je to, co je pohání. Oba jsou neuvěřitelně soutěživí a oba chtějí být uznávaní jako ti absolutně nejlepší. Trénují tvrději než kdokoliv jiný, aby dosáhli svých cílů. Navíc, buďme upřímní, média je proti sobě staví hrozně ráda. Každý jejich krok je pod drobnohledem a každé jejich selhání je okamžitě rozebíráno. Pokaždý, když jeden z nich udělá něco úžasného, první otázka vždycky zní: ale je to lepší než to, co udělal ten druhej. To by zlomilo kdekoho. Ale ne je. Takže jo, Ronaldo na tomhle seznamu prostě musí být. Je to nevyhnutelný. Jeho odhodlání, talent a neustálá snaha být nejlepší ho činí jedním z největších hráčů všech dob. Další na řadě je další argentinská legenda, Diego Maradona. Tohle už je trochu komplikovanější. Diego Maradona, známý jako jeden z největších fotbalistů všech dob, měl kariéru plnou vzestupů a pádů a jeho vztah s dalším argentinským velikánem Lionelem Messim je stejně složitý. Maradona měl s Messim vždycky trochu zvláštní vztah. Na jedné straně ho obdivoval a uznával jeho talent, na druhé straně ho často kritizoval. Na jednu stranu Messiho talent chválil, říkal o něm, že je to dar od Boha a dokonce ho srovnával sám se sebou, což buďme upřímní, je od Maradony pořádná poklona. Maradona často mluvil o tom, jak Messi dokáže ovládat míč a jak je jeho hra elegantní a efektivní. Jenže Maradona taky dost otevřeně kritizoval Messiho vůdčí schopnosti a říkal, že na hřišti nemá takovou osobnost jako jiní skvělí kapitáni. Tvrdil, že Messi postrádá tu jiskru, která by ho udělala skutečným lídrem týmu. Dokonce zašel tak daleko, že prohlásil, že Messi není lídr a že v sobě nemá to, co by Argentina potřebovala. To muselo bolet, co? Představte si, že vás někdo srovnává s jedním z nejlepších fotbalistů všech dob a pak vám řekne, že nemáte stejný zápal. Představte si, že vás někdo srovnává s jedním z nejlepších fotbalistů všech dob a pak vám řekne, že nemáte stejný zápal. To je, jako by vám váš idol říkal, že nejste dost dobrý. Pro Messiho, který vždycky vzhlížel k Maradonovi, to muselo být obzvlášť těžké. To je, jako by vám váš idol říkal, že nejste dost dobrý. A to je něco, co by zasáhlo každého. Messi, který se vždy snažil být nejlepší, musel cítit obrovský tlak nejen od fanoušků, ale i od samotného Maradony. Někdo by teď mohl říct, že Maradona je prostě Maradona.
Otevřený, kontroverzní a vždycky ochotný říct svůj názor. Jeho upřímnost a neochota držet se zpátky ho dělají jedinečným, ale také často kontroverzním. Ale nedá se popřít, že jeho slova mají váhu, zvlášť v Argentině, kde jsou on i Messi považovaní za národní ikony. V zemi, kde je fotbal náboženstvím, mají slova takových legend obrovský dopad na veřejné mínění. Takže jo, Maradona si na tomhle seznamu určitě zaslouží místo, i když je to komplikovaný případ. Jeho vztah s Messim je plný protikladu, ale právě to dělá jejich příběh tak fascinujícím. Maradona byl vždycky složitou osobností a to se odráží i v jeho vztahu s Messim. A je to tady. Zlatan Ibrahimović, samozvaný lev fotbalu. Ego tohohle chlápka je větší než celá galaxie a rozhodně není známý tím, že by si bral servítky. Takže není žádný překvapení, že o Messim během let prohodil pár slov. Pamatujete, jak se Zlatana ptali na debatu Messi vs Ronaldo? V podstatě řekl, že je to zbytečný, protože on je lepší než oni dva dohromady. Klasický Zlatan. Dokonce prohlásil, že Messiho zlatý míče jsou vtip a že on sám si jich zasloužil vyhrát mnohem víc. Teď byste mohli argumentovat, že se Zlatan jenom snaží lidem lézt na nervy a asi byste měli pravdu. To je chlápek, který jednou řekl, lvy se nesrovnávají s lidmi. Živí se pozorností a jak líp ji získat, než tím, že si bude rýpat do nejlepšího hráče na světě. Ale i kdyby to všechno byla jen show, musíte uznat, že někde hluboko uvnitř je kousíček Zlatana, který fakt věří, že je lepší než Messi. A kdo ví, třeba i je, aspoň ve svý hlavě. Ať tak či onak, Zlatan si na tomhle seznamu rozhodně zaslouží místo. Další na řadě je legendární Pelé, obecně považovaný za jednoho z nejlepších fotbalistů všech dob. Jeho kariéra je plná úspěchů, které z něj udělali ikonu nejen v Brazílii, ale po celém světě. Pelého jméno je synonymem pro fotbalovou dokonalost a jeho vliv na hru je nepopiratelný. Pelého vztah s Messim je trochu jako ten vzdálený strejda, který vám občas pošle k narozeninám pohlednici, ale půlku času si nepamatuje vaše jméno. Je to vztah plný respektu, ale také určitého odstupu. Pelé občas vyjádří svůj obdiv k Messimu, ale zároveň si neodpustí kritiku. Pelé Messiho talent určitě uznal, nazval ho fantastickým hráčem a dokonce řekl, že v tomhle Argentinci vidí kus sebe. To je velká podsta, když vezmeme v úvahu, že Pelé je považován za jednoho z největších hráčů všech dob. Messiho schopnosti na hřišti jsou nepopiratelné a jeho dovednosti často připomínají Pelého vlastní styl hry. Ale taky rád poukazuje na to, co vnímá jako Messiho nedostatky. Pelé není jen obdivovatel, ale také kritik, který se nebojí vyjádřit svůj názor. Jeho komentáře často vyvolávají debaty mezi fanoušky a odborníky. Například Pelé jednou řekl, že Messi musí být vyrovnanější a že v důležitých zápasech nemá takovej dopad jako jiný legendy, jako třeba Maradona. Tato slova byla pro Messiho jistě těžká slyšet, zvláště když pocházela od někoho, kdo sám dosáhl takových výšin ve fotbale. Dokonce zašel tak daleko, že prohlásil, že Messiho s ním nemůžeme srovnávat, protože on vyhrál 3 mistrovství světa. To je argument, který Pelé často používá k podpoře svého názoru, že jeho úspěchy jsou jedinečné a nesrovnatelné. To muselo bolet, zvlášť od někoho, jako je Pelé. Messi, který je často považován za jednoho z nejlepších hráčů své generace, musel cítit tíhu těchto slov. Kritika od legendy jako Pelé má velkou váhu a může ovlivnit nejen hráče, ale i jeho fanoušky. To je, jako by vám děda říkal, že jste dobrý dítě, ale nikdy nebudete tak dobrý jako on, když byl mladý. Je to srovnání, které může být demotivující, ale také může sloužit jako motivace k dalšímu zlepšování. Teď by někdo mohl říct, že je Pelé starý páprda a že moderní fotbal úplně nechápe. Ale je důležité si uvědomit, že Pelé má za sebou desítky let zkušeností a jeho názory jsou formovány bohatou kariérou a hlubokým porozuměním hře. Ale nedá se popřít, že jeho slova mají velkou váhu a že mezi fanoušky fotbalu určitě rozpoutali debatu. Pelého komentáře často vedou k diskusím o tom, co dělá hráče skutečně velkým a jaké jsou měřítka úspěchu ve fotbale. Takže jo, Pelé si na tomhle seznamu určitě zaslouží místo, i kdyby to bylo jenom za to jeho občasný rýpání. Jeho přítomnost a názory stále ovlivňují svět fotbalu a jeho dědictví bude žít dál, i když už nebude aktivně hrát. Pelé je a vždy bude jednou z nejvýznamnějších postav v historii fotbalu. A v neposlední řadě tu máme Garyho Linekera,
bývalého anglického útočníka a současného fotbalového experta. Lineker je trochu jiný než ostatní kluci na tomhle seznamu. Není to Messiho bývalý spoluhráč ani soupeř a není to ani legendární postava z minulé éry. Je to prostě chlápek, který sleduje hodně fotbalu a nebojí se říct svůj názor, i když není vždycky populární. A když dojde na Messiho, Lineker rozhodně nešetřil kritikou. Zpochybňoval Messiho výkony ve velkých zápasech, zvlášť za Argentinu, a dokonce naznačil, že někteří fanoušci Messiho možná přeceňují. Linekerova kritika je obvykle umírněná a dobře podložená. Neříká o Messim, že je hrozný hráč, ani mu nenadává. Jenom upozorňuje na oblasti, kde by se podle něj Messi mohl zlepšit. Což, buďme upřímní, je vlastně jeho práce jako experta. Ale i tak jeho komentáře určitě pobouřili některý zapálený Messiho fanoušky. Vždyť jak si někdo dovoluje kritizovat jejich modlu, že jo? Ale to je na fotbalu krásný. Každý má právo na svůj názor, i když to znamená, že nesouhlasí s většinou. Takže jo, Gary Lineker si na tomhle seznamu rozhodně zaslouží místo, i když jenom dělá svou práci. To je pro dnešní video všechno. Souhlasíte s naším seznamem? Zapomněli jsme na někoho, o kom si myslíte, že Lionela Messiho tajně nebo ne tak tajně nemá rád? Napište nám do komentářů, kdo by podle vás měl být v našem žebříčku a nezapomeňte nám říct proč. My tady dole milujeme dobrý debaty a nezapomeňte dát like, odběr a zmáčknout zvoneček, ať vám neunikne žádný další zajímavý video.